Šohaju, šohaju, všetci tě hledají. Dneska se usmívá. Pojď se nám představit, jak se jmenuje takový krásný šohaj. Vítěz Málenský. Výborně, ty to umíš, ty jsi to tam napálil teda. Odkaz dojel. Ze Strážnice. Strážnice, ano, tak to je mekka folkloru. Co nám zaspíváš? Co to dívče hovorí? Aha, rozuměl jsi? Ne. To není tak bývá, to je celý život, ale na to si zvykneš. A kolik máš roku? 12. Výborně. Počkej, já ti najdu nějaký pěkný mikrofon. Chceš být víc dobro v muzice, víc, protože já si myslím, že ani sám asi já zašpranicovat smíš sám, alebo já podle toho rozhovoru to bude taký hlas, že to bude tsunami. Tak. Takže, Jitku, je to tvoje. Strážnice, ty máš taky hlas, že když zaspíváš, tak to určitě na druhou stranu strážnice. Počkej, ještě ti dělám flašku, aby ti to lepší zpívalo.